Čaues, ahoj, máme tady další video a dneska bude s tématikou Harryho Pottera. Sliboval jsem vám tuhle challenge, jenomže ty se dneska nedočkáte. Jak vidíte, jsem tady sám a jsem v úplně jiném prostředí. Jednak už je to prostředí toho trošičku jakoby zrekonstruovaného pokoje, takže vidíte, že mám novou poličku s popkama a je naprosto boží. Nicméně, proč tahle challenge nebude? Já jsem totiž pozitivní, nebo respektive takhle, já jsem vždycky pozitivní, ale teď to mám potvrzený od krajské hygieny. Což znamená, a nejsem z toho nadšenej, že tu challenge musíme odložit, protože jsem ztratil čich i chuť. Takže by to bylo vůči ostatním jakoby soutěžícím dost nefér, protože bych tu hnusotu těch fazolek vůbec necítil. Proto jsem musel, řekněme, zaimprovizovat. Improvizace bude spočívat v tom, že budu imitovat herce, respektive postavy z Harryho Pottera. Na tenhle nápad mě přivedlo tohle video, který vám dám i do popisku videa, odkaz na něj, protože je naprosto skvělý. Proto jsem se rozhodl něco podobného zkusit. V žádném případě nedokážu zaručit, že to bude takhle jako fajn, ale tak kdyby vás to bavilo, tak budu rád, když dáte like, komentář nebo třeba i odběr. Nebudem to zdržovat. Jdeme na to. Já vám děkuju, že jste ještě neutekli. Mám tady před sebou noťas, ve kterém kromě filmů mám připravený i hlášky těch postav a máme samozřejmě jakoby ve Wordu, že jo, abych si to mohl vždycky načíst. A mám tady mikrofon, to z toho důvodu, abych, až to budu přidávat do videa, tak aby ten zvuk byl co nejlepší. Na začátek jsem si vybral Albuse Brumbála a můžu říct, že ničím horším asi nemůžu začít. Je to fakt brutálně těžký. Vždycky si tu postavu, vždycky si tu postavu lehce naposlouchám, abych ji potom zvládnul napodobit. Je ušlechtilé, že mě chceš krýt. Ale jak už bylo řečeno, na pergamenu jasně stojí Brumbálova armáda, ne Potrova. Obával jsem se tohoto drobného háčku. Zřejmě se necháváte unést klamnou představou, že se nechám, jak se to říká, v klidu odvést. Ujišťuji vás, že do Azkabanu jít nehodlám. Brumbál je opravdu těžký oříšek a vůbec netuším, jestli to bylo podobný, ale třeba jo. Abych si to teď malinko zjednodušil, tak si dáme kráturu. Odporný spratek. Chová se, jako by mu to tu patřilo. Ano, pane, smyslem kráturova života je sloužit vznešené rodině Blacků. Tohle se mi hrozně líbí. Doufám, že se mi to povede. Každopádně je to poměrně agresivní. A kolik jich je? 36? Ale loni jich bylo 37! Mně jedno, jak jsou velký! Tohle je asi nejlepší scéna s Dudleym, to se mi prostě strašně líbí a nevím, třeba to bylo trošku podobné. Hodně často, ty, co vlastně tyhle videa dělají, napodobujou Dobbyho. Pán dal Dobbymu ponožku? Pán dal Dobbymu něco k oblečení? Dobby je volný. Ty vole. Tohle mohlo být trošku podobný, ne? Dobby doufal, že jeho patlouk bude stačit, aby si Harry Potter uvědomil. Dobby toho moc lituje, pane. Za trest si spálil ruce žehlíčkou. Jo, Dobby je fajn. Neuraz se, Neville, ale bylinky mě vážně nezajímají. Takhle, kdyby byl nějaký tibetský tuřín, po kterým bych vydržel hodinu pod vodou, to bych bral. Ale jinak... Tuhle scénu naprosto miluju a myslím si, že ten text vůbec ani nepotřebuji tady. Zdá se, že navzdory vaší komplexní obranné strategii máte problém s bezpečností, řediteli. A bojím se, že rozsáhlý problém. Jak můžete stát tam, kde stál on? Řekněte mu, jak to tenkrát bylo. Jak jste se mu podíval do očí, muži, který vám věřil, a zabil ho! Jo, sakra!
Teď zkusíme Rona Weasleyho. Zkusíme ho úplně od těch nejmladších let až po ty nejstarší v Relikvii k smrti. Mimochodem, přesně v tomhle pořadí se mi Ronova postava začíná víc a víc líbit. Protože v prvních dílech je to takový ňouma, ale prostě potom, řekl bych tak od Fénixova řádu, možná až od Prince dvojí krve, je to opravdu brutálně dobrá postava. A ty scény, konkrétně třeba i s Hermionou, jo, to, jak jí pak brání před tím hadem, no to jsou úplně neuvěřitelné scény. A Ron je prostě fakt jako geniální postava. Moje hůlka! Koukni, hůlka! Co to bylo? A Ronova nejlepší hláška. Zatraceně. Tradičnější? Vypadám jako prateta Tessí. Páchnu jako prateta Tessí. Zabij mě, Harry. Tuhle tu jsem neměl v textu. To je moje holka, vy kreténi! Vybral jsem si Lorda Voldemorta. Ovšem, tentokrát to bude takový jako pozměněnější, protože než to bude Voldemort, tak ať jdeme jako postupně, tak to bude Tom Riddle. A ten je dobrý. Jak je možné, že dítě bez kouzelnických schopností přemohlo největšího čaroděje všech dob? Jak to, že si vyvázl jen s pouhou jizvou a Lord Voldemort ztratil svou sílu? Lord Voldemort je. Má minulost, přítomnost i budoucnost. Změříme síly Lorda Voldemorta, dědice Salazara z Miozela a slavného Harryho Pottera. Dnes tě zabiju, Harry Pottere, dnes tě zničím. Po dnešním večeru už nikdo nebude pochybovat o mé moci. Budou-li po dnešním večeru mluvit o tobě, budou mluvit jen o tom, jak jsi žebral o smrt. A já, jako milostivý pán, jsem ti vyhověl. Harry Potter, chlapec, který přežil, jde zemřít. Avada Kedavra! Lucius Malfoy, ten je hodně, hodně přes nos. Měl by ses naučit poznat rozdíl mezi sny a skutečností. Viděl jsi jen to, co pán zla chtěl, abys viděl. Podej mi tu věštbu. Podívejme. Rudé vlasy, prázdné výrazy, usmolené staré učebnice. Musíte být Weasleyovi. A řekněme to takhle. Když začne pršet, tak to poznáte první. Tady jsem si vzal další takový poměrně náročný flák, a to je Aberforth Brumbál. Proč myslíš, že mu můžeš věřit? Proč myslíš, že můžeš věřit čemukoliv, co říkal? Za tu dobu, co jsi ho znal, zmínil se někdy o mně. Zmínil se někdy o ní. Věřím muži, kterého jsem znal. To je odpověď kluka. Kluka, který se honí za vitály na pokyny někoho, kdo mu ani neřekl, kde má začít. Lžeš! A nejen mě na tom nezáleží, ale taky sobě. A to dělá jen hlupák. Ale nepřipadáš mi jako hlupák, Harry Pottere. Takže se zeptám znovu. Máš nějaký důvod? Tyhle, ten mě bavil. Jako další postavu jsem si zvolil Siriuse Blacka. A ten je opravdu náročný, jo? Ten je jako těžký. Dost řečí, Remusi! Dělej! Zabijme ho! Už jsem čekal dost! 12 let! V Azkabanu! Peter Pettigrew! Je v téhle místnosti! Právě teď! Vylez, Peťo, vylez! Pojď, budeme si hrát! Oho, právě jsem vystrašil asi všechny 12-letý kluky a holky, co na mě koukají. Za to se omlouvám, jdeme dál. Když už jsme v těch náručných, tak si dáme Trelawneyovou. Příchod toho, v jehož moci je zastavit pána zla, se blíží. Pán zla ho poznamená jako sobě rovného, on však bude mít moc, jakou pán zla nezná. Neboť ani jeden nemůže žít, jestliže druhý zůstává živ. Ono to možná vypadá, že je tohle video strašně jednoduše udělané. Ale není. První věc je, že tady jedou dvě kamery, jako jo. Tahle hlavní a tahle menší. Taky tady jede tenhle ten přístroj. Taky mi jede text a jede mi občas ukázka z filmu.
A taky to video vyžadovalo velkou přípravu, co se týče jako hlasu a nakoukání těch postav. Takže pokud se vám líbilo, tak budu strašně rád, když dáte odběr, like, nějaký pěkný komentář a pokud se vám to bude líbit, tak se někdy můžeme u tohohle potkat znovu. Čau, zahoj!